Zdravíčko, tady Peklim A a Plejdo. tak u dalšího dílu série Plejdo a Peklim hrají Plejdocraft a už to jde čím dál líp. A dneska si pod vedením Plejda postavíme pekárnu. Pec nějakou skvělou, co je šetrná snad, že spotřebuje. Upozorňuje mě planetu pekárnu tak, jako aha. server. Hej. Takže, no a já začnu, mám už v sobě nasypané, budeme potřebovat klej, písek a gravel, aby jsme si vyrobili grout jakýsi. Z něho pak dal cihly a z těch cihl budeme stavět tu pec. Takže já začnu, dělá se to jedna, je od každého po jednom a vznikne grout. Ze vlastně z těch tří předmětů vzniknou dva grouty, takže když se tam dá po steku, tak bych měl dostat dva steky. Jo, dva steky grautů. A ještě znova potřebujeme, to už nemáme tolik písku, jo, počkej, no, dobré. Takže máme teď nějaké 2,5 steku zhruba grautů a z toho udělám cihly v peci, že? No, akurát, že teda jsem měl vypěkat ornička. Takže? Takže? Budem počkej. Čekat, až se vypečou. Potřebujeme je na něco teď. No, tu na aluminium se vypeče raz, dva, takže no, aby si mohl hněď v té Iron Furnace. Jo. Jo, tam už to bude. Kde tak můžeš tam hodit. Jo. A už se vypěklo i z ostatních furnace, všetko sakmer. Už mám 15 záta, to se vám bude hodit do dalších dílů potom. Já to pak postříhám, když tak to pečení. No. Akorát na nervy je, že se všechno musí péct tak dlouho. Však mezi tím se dají dělat jiné věci. Ale počkej, mám nápad. Trošku, využijeme Šimona, čo ty na to? Netuším, co máš v mohli plánu. Bychom, ale mohli bychom skočit do Šimona, on tam má indukčnú pec, ta vypečí je strašně rýchlo všechno. Tak pojďme, aspoň ukážeme Šimonov do mě. A takže mám vzít nějaký grout s sebou? To než tam dojdeme, zase se vrátíme, to bude trvat, ale dobré. Je to 100 bloků či 200, takže to je raz to. Dobře, já tady hlavně rozdělím nějaký grout. Půjdeme se to jinými věcami, jako pešky. Teď to by bylo za pár sekund. Tak, mám, tak neberu všechen, mám zhruba stek s sebou. Mám vytáhnout všechno? No zober, tak čím víc, čím se dá, alebo to jo, mluví za pár sekund. Až tak? Tak jo, tak já to vytáhnu všechno. Toto tu na vypečí možno 2-3 a tam to vypečí za taký jistý čas aj 2. Tady už je 9 za tu dobu, co jsem tak pojď. No jsem tam urobil ináč, ještě bych vám chcel ukázat dolů sklad a dolů je enchanting table, ale ten ještě nemám hotový, takže ta místnost bude až možno v dalším díle hotová. A potřebujeme taky stojí nějaké diamanty ještě, takže. Takže. Ještě no ale už jsem cestu nedokopal, lebo mi došla lopata. Jej, ta čiapka. Kde jsi? Tady, tady. Mně to pojď. Trvá. No. O, už vidím Šimonov dom, keď si to prizumujem. Jem, ako máš render distance? Počkej, já si to pozriem. Já mám far. Já mám, co mám, normál. A do vody, sakra. Kde jsi teda, se jsem tě ve vodě za tebou, vydrž. Tak, a kde jsi ty? Tam jo, přes vodu musím. Aha. A už vidíš Šimonov dom, elektrizovaný. Točí se tam turbíny větrné. Mohli bychom si urobit rovnou. Teď to Skype to nezvlád. Ne, srandujem. Půli věty. Už mu to na to hlučí všetko. Utnul. To se to pěkně generuje, ale pojď chytro, už mu dochází uhlí v generátory, takže aby jsme to stihli. Dá si to nás tak, těch kou bloků a pěkně mu to jde už asi 3 dny v kuse. A do čeho? Do toho prostředního? Aha. A teraz daj hore, aj napravo, aj naľavo, tam jsou dvě města vlastně. Víš, jako to robí? Grout, jo, jde to hezky, aha.
Takže toto je taká motivácia do ďalšieho dielu. Hej. Už to vypálilo asi 20. No, zatím stejně, 30. teď sice jo, teď jich pálíme hodně, ale myslím si, že stejně hned tak nebudem pálit hodně věcí, že nemáme tolik těch surovin ani. Uvidíme. A to žere elektriku, jo? No, ale strašne málo to žerie elektriny a je to v podstate niečo taká vylepšená verzia v podstate. Akurát, že to nezduplikováva itemy, takže. Ja tu na niekedy chodím do Šimona vypekať zemiaky alebo tak. Mám napríklad dva staky, tak to sem hodím a A my, jak na to máme teším. ten generátor, co to generuje z lávy, elektřinu, Tak tak... tento nestihne poháňať ani za 100 rokov. Aha. A teďka má nějaké jakoby přebytky, že se na něho dá napojit víc věcí obecně? No, ten generátor, hej. Ten, co máme my. No, on nemá prebytok, lebo už ho nemá. No, máš to vybrať Teď už, vlastně evidentne. on je teď do PC zapojený nebo něco, co Mám tie dva vyvrátil, staky ty jsi to groutu. vytáhl. Ještě mám kousek 19 grautů, Dobre. ještě ho tam hodím. Víš, hovoril som ti, že sa to oplatí sem Asi jo. jesť. Že když není třeba ta pec, by nebyla napájen, jo, se v ní nic nepeklo, co je teď na to napojená, na ten generátor, tak by se dalo na ten drát jako rozbočka a napojit něco dalšího? Hej. Jo. Akurát, že ono tu je z hľadu na pájanie redstone cez páčku klasickú, aby to stále bolo nahriata tá pec, lebo keď je chladná, tak to pečie sa mi za 4-krát pomalšie ako klasická pec, takže to by Aha. sme si pekne počkali. Fíha. Takže tam je vzadu v podstate udržovať zapnutia. A keď budeme mať ten generátor, no. A vlastne môžeme ísť portálom, vidíš. Máme, jo, máme portál. Lebo portál je strašne blízko, tým pádom nás to portne ku našmu. Aha. Takže. Hned zpátky. Ja už som u nás doma a padám pod Aha. rok. Hej, aj Skype Už som za 400 metrov pod. A. blbne ti ping, protože i Skype si to Jau! nedal. Jau, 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 ja tu som sa zasekol v portáli. Kde si ty? Já už jsem nahoře pryč. Dobre, som sa portol. Jau. Aha. Ináč, keď počkaj, pod za mnou cez portál, ale len cez ňo prebehni. Že nechod do ňoho. Do zdi, tam je díra. Aha, tu je Aha, díra. hej. Tak tu je vstup do našej Aha. polo-enchanting miestnosti. A tu nám bude čestka na nether veci. Kde som to nechal? Tu nám bude prekvapenie. A tu je tajný východ dolu. Keby nás naháňa nejaký zombie creeper alebo čo, tak tu naskočíš a... Ups, ťa chcel tam zhodiť. Aha, do vody skočím, hej. A tady, jo, proskočím, dobré. Tým, že tam nemáme prekvapenie, tak sa to nedá. Ešte loziť. Niektorí z vás už tušia, o čo sa jedná, ale dobre. Takže tu ma bude naša nová pec, toto je také miesto na ňu. Takže začneme. Z cihel vyrobím teda ty bloky Prístroje, cihlové. prístroje, prístroje, prístroje. Ne, prístroje. Ze samotných cihel, jo? Takže ke stolíku. Jsme si A mohli dát stolík teraz ti blíž, to no. zač... Teraz si začal strašne bzučať, takže... Aha. Ináč, dal si ma hlasnejšie na Skype, Dal jsem, pretože... hej. Dobre. Dal jsem kousek. Ale jako bylo ti rozumět i tak na tom předchozím. Byl trošku, ale... Takže co včil? Dám to tam a Takže... ty to rozmístíš? Nebo jak to uděláme? No, daj všade dookola 8 tých smeltery kontrolerov. Vlastne blokov. Brikov. Takhle. Vidíš tam do toho? Ale po Vznikne, jednom. jo tak, 8, takových 8. Já jsem dal všade 8. Vyber teraz ten Smeltery kontroler. controller, jo, máme. Brain of the smeltery, jo, mozek smeltingu, no. Teraz urob smeltery drain, to je ako keby si robil tie nohavice železné, ale bez toho horného, stredného. Len po stranách. Takže tak a tak. A toto urob dvakrát. Ten drain. Aha. Alebo keď chceš, tak aj môžeš trikrát, to sa mu bude hodiť aj trikrát. Máme dost těch, tak Ale trikrát, urob no. dvakrát pre istotu, No. pretože Dobré. nejak stačí. No, Smeltery drain. Vstup a teraz výstup urobíme... pro fluids in smeltery, jo. No. Teraz musíme urobiť seared tank. No. To sa robí tak, ako ten kontroler, plus do stredu sklo. Neviem, či máme piesok. Písek mám Keď... tři kousky u sebe. Ale dám ho tam. Máš sklo nebo? Tak já vyrábím. A jo, už to tam dal. Už som ti tam hodil to. A sklo si Ale... taky vzal. Nie, Ne? nemám. Kam Ja jsem som ho to dal? len vybral veci z PC, vieš, No já tak... jsem dal do pece sklo teď. Jo, tady vedle, dobře.
jsem se netrefil. A teďka jsem zmatený tady, tenhle stolík. Dobré. Doprostřed sklo, ano. A máme seeded tank, keeps any fluids it has when harvested. Jo. Tak teraz vyber to. Mám ho, no. Ale ako myslím, mají tie veci, čo sú tam v craftingu? Jo. Tam zůstalo to sklo, to se nepoužilo. No, tam Jo. som hodil ešte jedno, čo sa Jo, ty vypieklo. za tam dal, dobré. Teraz urob seared faucet, to je také tri, no, vieš čo myslím. Také, ako keby si robil lodičku, ale bez, a daj to hore. Takže, ľavý horný. Seed faucet mám takhle, nemůže být takhle? Dobre. Hej. Hej, urob dva, takisto. Toľko, koľko máš tých drainov, urob, takže. To je jakoby nálevka ven potom, z té se vytáčí to roztavené, no. A teraz ještě casting table, to jsou nohavice v podstatě. Nohavice. Jej, A mám. teraz casting basin, to jsou otočené nohavice zase. Takže budeme formy odlevat. No. Tak, čo teraz? Nevím. Teraz zo zvyšku už len urob tie bloky. To by mňa malo už stačiť. Ty, jo. Ty čtyř. Takže jich bude 30. Tých blokov? Hej. No, tak to budeme mať na viac poschodí rovno. Jo, Tak on na jedno uvidíme. poschodie potrebujeme 9 alebo... Hej, 9. 9 a na prvé poschodie 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tak, no. Takže vypoň toto s mladou. Ako Komplet. stále. Aha, celé to na čo je. Tak, To je to 3x3, teraz. jo, no. Tu kde stojíš, sorry. Au. No a kde dám teraz ten dirt, daj Ano. kontroler. Kontroler. Ale pozeraj Kontroler tak je... zpredu, aby si ho dal. Aha. Tak rovno. No, potom sa Tu jo. otočí kúko. A tu na vedľa neho daj, no, tú vecičku, čo sa nazýva ten liquid tank, alebo čo to je. Seared tank, jo? Seared tank. Hej, Tak to, no. áno. Tak, toto sem dám ten blok náš ozdobný, aby to trošku vyzeralo. Dobre. Tak teraz sem daj ten brick blok, alebo čo to je. Klasicky. Seared bricks. A teraz takisto daj sem, sem, sem. Tyto tri. Tam ten třetí Hej. taky tak. Já jsem Takisto. neviděl, kde klepeš, Tyto no. tri takisto. Tady ty. A tu nadaj len jeden. Kde stojím. Tu jo. Ja tu teraz trošku to obkopem. Je uhlie. Uhlí. A počkaj, ja to viem urobiť trošku inač. Aby som tu teraz nemusel hodinu rozmýšľať, že čo kde je. A došiel mi krumpáčik. Co mám vykopat, nebo chceš krumpáč? No, zišiel by sa mi krumpáč. No. Počkej, tu nám to tak zarovnaj vlastne len. Počkej, tak... Alebo vieš, ja si skočím vyrobiť, lebo tak mi už dochádza. Kde Tak to lopatu znáš? už si novú nevyrobím, lebo už nemám styk. Jeden mi chýbal, Já takže... mám, když tak. A netreba. Tak to tu ešte trošku zarovnám. Smeltery kontroler momentálně hlásí invalid struktur v tom. No, lebo ešte to nemáme dostávané, Hej, takže... ještě právě. Takže toto by aj bolo základ. A 55 blokov to mi ešte vydrží. Lopatka. Ups. Ešte 32 zostalo, takže to vydrží v pohode. Mám stak aj niečo, takže tých blokov staviacich. Čo máme z nich dom? Těch, jo, paved Pavit. whitestone, jo, dlážděný nějaký bílý kámen, dláždící. Celkom pekne to vyzerá, ne? Z Tak to z Mine toho. Factory Reloaded. Jak se to dělá? Zkusím trojku nebo čtverku? Preto som Trojku. robil toľko tých slabov. Cukr plus slabý, jo. Aha.
A to vznikne smut a pak teprve, ne, to ten pave, jo, Je. a ještě ze smutu se dá dělat, ale smut se dělá nějak Ale jinak. to se, no, to se mě robí přesně. A smut se dá udělat vypálením, aha, kablovit, no, uf, variant spousta. Podle mě mi nejvýhodnější přišlo to slabé robení. Slabé, Hej, takže. vypadá to tak. Taky nejefektivnější z toho. Ty můžeš zatím stavět horné poschodě. O Jak? jedno vyššie. Jak? No, v Na podstatě už to? jen to tak stále na to podívat. Kolik A to to vyjde už? samé nebo kostky všude? Už všade, už všade. Už jenom kostky. Aha, I nad už ty všade. mezery, jakoby? Hej. Kde jsou ty díry, tak nad to dát kostky. Wow, to já jsem vyplitval na to skoro dva staky. No. Se ani nezdá, ne? A teď jsem se tam zavřel. Doufajme, že mi to vyjde, lebo už mám málo. Přesně na blok mi to vyšlo. Hej. Wow. Že nemám také štěstí, že mi to vyjde úplně přesně. Právě přišla SMS, že můžu mít v pondělí dovolenou. Je to dobré. Od šéfa. Tak bude ve videu, bude slavný. Takže druhé patro je, co dál? Máš ještě kolik bloků? Jeden. Už jen ten jeden brick? Mhm. Tak nič potom, dobré. Ještě my dorobíme další bloky. Tak teraz sem, tu na těchto položte drainy. Či vlastně ne, počkej, ne. Drainy jsem dal teraz, dobře to dali. Tak drainy pojdu sem hore, sorry. Drainy, ty... Ne, to je falcet. Smeltery drain. Dva. Či a nie, vlastně to mě. Dobré jsem to dali, dobré. Trošku se teraz fotím. Tak, a to musí být díra. Tak. No, a kam je dám? Počkej, vlastně díra bude trošku vedle. Daj ich sem, do tejto diery. Do tej medzery, tu na čo Nějak moje. Otočené? No, takto, ako si, ako pozeráš. Takhle? Mhm. Takže tak? Nie sem. No, daj se vyndat. Počkej, tak já ich tak dám. Jsou z nich kostky, nejsou dobré. Jo, takhle, no. Mhm, tu nám daj ten basin a... Vlastně já jsem tu děru urobil dobré vtedy, aha. Dobré, tak já se prerobím. Trošku mi to teda nejde. Tak, tu mám daj, teraz je ten basin doprava a doleva ten stolček. Doprava, basinčka. Tu, já, no, prostě tu mám držku. A casting a table to... tady, hej. Uh-huh. No, teraz sem daj a k těm otvorům ty... Falsety. Tak, tada. Jo, to se bude vypouštět. Dneska to bude asi kratší, jo? Tak jo, teraz musím ještě jednu věcičku si vybavit a tak dále. To bude takže možná dalšího standardní díle. 20 minut, možná to bude. No. Neměřím to, nevím. No, už tam dal lávu někam asi, nebo co to tu hoří? Ne. To no to začalo je hned? Jako, že, to je jako, že dobré je to poskladané. Tím, jak se to uzavřelo, jo? Dám sem teraz dva bakety lávy. Do tej nádržky. Dá tak. se do ní podívat? Nedá. Jakoby dovnitř vlézt, ne. To přímo klikáš Musíš... lávou na to, jo? Jenom zvenku. A teraz, když otvoriš ten smeltery controller, tak vlevo vidíš už inventář, tam můžeš dávat ty věci. No, nějaký šílený graf, teď tam dal ten. Osmium. A tu na vlevo dáš prostě tie veci a on tady to vysmeltuje a tam si to vyberieš. Takže... Že počkej, já jdem po nějaké orečko, aby jsme měli nějaký příklad. Dobře, a... máme 6 ironů, hej. A proč je tam tolik těch pozic? No to, aby si nám mohl víc dát těch Můžu tam věcí. Dát jako hafo různých oreček, on si je postupně vezme, nebo? Ale vlastně... Hej, ale dají se aj kombinovat, Jo, tam vzniknou vrstvy, že vlastně na sobě. A když se dají se kombinovat například Cooper plus Tin, ale vlastně iron se rovná bronza, tak.
No, to ještě Tam pomer je 2 ku 1 a to tak, bude takže chtít to ještě si rebereme v vysvětlit. dalšom Hej, díle. hej. Teraz ešte vypečiem tento iron. Môžeš to ty sa tiež strihnúť, aby to bolo do ďalšieho dielu Jo. trošku neskôr. Co? Čo? No, vystřihnu teď, jak se to peče, jak čekáme, ne? Nebo co? No, hej. Jo. Počkej. A tu lávu to žere, předpokládám. Ale pomalinky, takže to výhodné. Dá se tam dát ještě víc těch kyblů? No, 4 maximálně. Jo, v tom okýnku vidím, jo, výšku, to bude ubývat, ta hladina. No, Jo. hej, postupně. 4000 MB se rovná 4 kyba, takže... Uvnitř jsou vidět ty kostky normálně. Železné. Tak počkej, aha, vlastně ingoty, já hledám, už nevím kde. Kdybych skočil dovnitř, tak mi to něco udělá? Hej, začneš krvácet, jako keby. Jo, vlastně krev se tam taky nějak dá potom něco s ní dělat. Použít. Nějaký pick iron se stane. Teď tam Dá jsem dal. dal ten iron ingot, že když budeme vypekat zlato, tak potom si urobíme zlatý ingot cast na to. Takže teď jde o to vyrobit si formu na ingot. No, Obecně. alebo toto je tu na bloky, to vedla, ten casting basin. Jo. No, ale tak teď vyrobíš jakoby formu, která je ve tvaru bloku, ve tvaru ingotu. Ne? Je to Ale tak? to musíme urobit do zlata, takže. Aha. No, takže proč tam je teď to železo? Nebo co to Vlastně on se už dostavilo. je? No, ale co, Když si proč? teraz otvoríš, Jo, je tam, vidím dovnitř a je kde tam to vidím? naliaté, i to Ještě i napíše tady. 12 ingotů. Jo, a je tam Vidíš, dali jsme hladinka. 6 a Ingot píše 12. 12. Jo. No. Výborné, no. To znamená, že teraz, keď tu má vyleješ toto, Čím vidíš, jsi to vylil? Klikneš na klikneš na to? ten No. faucet. Tak teraz to leje a počkáš chvíľku, kým to stuhne. No. Dojalo to, teraz chvíľku počkej, kým to stuhne a máš blok. Hej, mám ho vyndat, ne? Klikni. Pravím, jo, mám, ano. A už máš. No. Teraz si môžeš rozdeliť na ingoty. Na Jo. 9 ingotov, ale do barelu. Jo. Dobré, a ten ingot budeme Teraz ještě vidíš vysvětlovat? toto. No, jo. No, teraz sa na toto musím odliať, lebo tam máme nepárny, vlastne nepárny, zlý počet, takže prijeme o 6 týchto, ale máme 9 aj tak. Zo 6 máme, 6 ironov máme jeden iron blok, takže 9. O nejaký sme teraz Takže prišli. 4, o 4 asi, 12, když jich bylo, ne? Bylo jich dvakrát tolik, myslím. A nemáme to ešte ten ingot cast, takže by sme nemôžeme odliať ingoty. Ja som tu mal niekde zlaté orečko, ale stačilo by úplne jedno orečko, len neviem, kde zmizlo. To je jorit. Počkať. Ja som v bani niekde videl, ja si idem po ňo. Takže jsme dovnitř hodili zlato? Jo, 9 zlata. 9 zlata som tam hodil. Musí A být teda 9, to100. je nějaký minimum, nebo že 9x No, to toho. je tak jako posledně, to je, aby jsme mali 18 ingotů potom už k tomu rovno. No. Posledně to je taky počet, aby to bylo v podstatě taky zajímavý počet, že posledně na 2 gold alebo tak. Že když to. No, dobře, to pochopím, asi až to odliješ. Na odlití té formy potřebuješ kolik, nebo. Jeden tento gold Takže jde ingot, o to to, aby znamená to byly jako dva, aby 3. to vyšlo na dva bloky přesně? Proto těch. No, nie. Lebo dva bloky potrebujeme 18, takže 9 týchto goldov. Lenže tým, že jedno odlejeme, tak to bude jeden blok plus niečo. A tým, No. že si odlejeme tú ingotovú, tak hneď tam aj ukážem, že ako sa to robí. Dobré, uvidíme. No, už to doteká, už to je na tých 70%, keď nie viac. Ale když chci jenom bloky z toho vytáhnout, tak musím dávat bacha, aby to vyšlo na celé bloky. Hej, takže si ostáva znásobíš dvomi a potom Jo. zistíš, že či je to číslo deliteľné 9. Jo. Což není, takže musím dávat vždycky aspoň asi 9. No, stále po 9, takže Hej, je no. to po schodí v podstatě. Jo. A už to dostavilo, lebo už mi vyše vidíš gold 18. Teraz čekni na ten sirt Počkej, faucet, já se jdu čo podívat. mierí na ingot. Jo, je to tam. A co? Faucet který? Čo mierí na ingot. Ten.
Jo, teče. Teraz sa nalieje a teraz Ano. sa odoje tá formička. Ano, Tak? zatuhla. Máš formu. Aha, zlatou. A už tu je formička. Jo, dáš ji Ingot super. zpátky. Jo. A to Môžeš je tam ísť. teda forma, do které se dají odlívat různé kovy a dělat z nich ingoty. Hej. Teraz odoj ten jeden blok. Do té formy už teď? Ne, jeden blok sem. Nie, Jo, blok. vedle. Ano, a zbytek do formy asi, že? Už mi to dochází. Jo. Keď ti vyjde, tak celý počet, hej. No a na tomto tie vzorky sa dajú urobiť aj na teplom zložitejšie nástroje, keď budeme robiť, tak tam napríklad z ironu musíme odliať ironovú tú hlavicu v podstate. Takže to sa robí takto takisto. Jo. Do tej formičky potom naleješ. Mám Teraz blok máš ten a blok, jo? odlívám teda ty, jo, ingoty. Hej. Tak a teraz sa ti naleje ingot jeden, to rýchlo ide. Teraz to raz, dva stuhne. Tak a už máš. Jo, Vidíš? Tak jo, to si to proste odloješ aha. až do dna. Ešte tu je 5 ingotov. Dá Takže. se to automatizovat do budoucna? No, keď napojíš ten falce na s tou hodinku, tak to ti to pojde samo. Že to bude A bude dělat na to ty ingoty prostě samo. stále na. Stále Jo. tlačítko, tak to urobí jeden ingot a Jo, zase takhle. můžeš sa s tím hrať. No, že by to Hlavně to něco hněj ještě, veje, takže. že by to něco i odebíralo, že bych to nadspal a nestaral se a No měl to je bych přesně to, co rovnou. to je, že. Jo? Jo. Presne to, že sa to nedá presne povedať. Ako, nie, by sa Aha. to dalo, lebo som to ešte neskúšal, ale neašiel som zatiaľ nič také, ešte Aha. čím by sa to dalo. Aha. Ešte dva ingoty máme. Když na to kliknu brzo, tak mě to nějak spálí nebo něco? Než to stuhne? Načo? Kdybych na to klikl, než to stuhne ještě. No tak vybereš tú formičku a vlastne neviem, neskúšal som to ešte. Ještě tam je? Jo. Jo, nestane sa nič. Aha. Nemôžeš sa toho dotknúť, lebo to je horúce ešte. Jo, a už máme všechno asi. No, Dobře. a teraz tu ingotka znovu vybrať, keď chceš. Ale tam ho vložím naspäť. Jo. Nech tam. Zatím. Tak a teraz môžeš dať to zlato do Jo. bagnu. Jo. Ale blok tam nedám, co? Že by to chytře si samo rozložilo asi. Ne. Takže si ho rozložím. On pěkně vedel zlata už. To je pěkné, že to teda dělá dvojnásobek. To už je... No, začíná to být vončo. Že máme Zaujímavé uši. zařízení, které nám usnadňují kůl. Sice je trošku velké, ale. Uvnitř je železo? Ty jsi tam teďka dal zase, jo? Jo, aha. Alebo jsem mal nějaké žena dobrý si bez toho, Hej. bez té baně. Dobroš. Tak já myslím, že bychom mohli skončit zavčasu, ať se to nenatahuje. Pec byla, odlili jsme, předvedli jsme. Jo, takže všechno. Takže se mějte. Ahoj.